Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Zdeňku Jordánovou. Dobrý den. Ahoj, dobrý buď den, nás vítána. My se dlouho neviděli, viď? No já myslím, že jsme ale ve spojení pořád. No to jsme. Určitě. A máme si pořád o čem povídat, viď? Je to moc hezký s tebou, děkuji za všechno, co děláš. Krásný. Dneska teda přinesla obrovský arzenál tvé tvorby. Už se moc těším, že nám ukážeš nové věci, které si prostě přijala a potom nějakým způsobem zrealizovala. Ale já mám totiž pocit, že teď je taková doba, že trochu jedu takový druhý kolo. Jako kdybych prostě některé ty knížky, já je třeba otevřu a jsem sama překvapená, co si tam přečtu. A jako říkám si, no to si to hezky napsala. Jak si to věděla? Takže já myslím, že já teďka prožívám takový krásný chvíle s tím, že vlastně se naplňuje to, po čem jsem vždycky toužila, že vlastně ten člověk, každý to v sobě má. Mm-hmm. A že se k tomu dostává a že někdy se k tomu ještě dostává dříve, než tomu sám porozumí. Protože jsou to věci, které jsou trochu tak jako stažený nebo k nám přicházejí. Ano. A já jsem je napsala tak, jak prostě přicházely ty zkušenosti a teď mi teprve leckdys dochází, co zatím jako skutečně je. Zase na té úrovni, na který jsem teď, nevím, co řeknu za 10 let, ale je to zábavný. Takže myslím, že je to teď taková doba o tom, že potřebujeme jít víc a víc do hloubky v tom, co děláme, v tom, co cítíme, v tom, co žijeme. A to je moc hezký, to mě baví. A my zrovna se tady potkáváme v měsíci leden, no, který je takový mrazivý a který nás vlastně nutí nebo nám pomáhá se zastavit a jít právě do té hloubky. No, to jsem přinesla právě ten kalendář, který vlastně taky většinou lidi znají. A tak jsem měla jako jednou takovou prostě vizi, že to všechno nakreslím, že vlastně v těch věcech obyčejných je ta největší krása, taková ta pravda, to, co vlastně my všichni hledáme, ale my všichni to pořád hledáme všude venku, chceme nové věci, chceme nové podněty, nové informace. Ale oni jsou v té hloubce. Přesně. Takže teď je leden. Ano. Takže teďka to je normální, že je mrazivej. Takhle tady je kámen zázraků. A to je ten kámen v každém z nás, který my potřebujeme najít. Takže já bych možná kousíček tady z toho ledna přečetla. Ano. Takže leden. Země je ledová a spí. Bílý závoj skrývá veškeré dění. Vše, co se odehrává, děje se hluboko pod sněhem a ledem, oku neviditelné a utajené. Vše zvoní, cinká a studí. Na žádné dlouhé radovánky venku není teď čas. Je čas na cestu dovnitř. Tam je teplo a laskavo. To je ten správný směr, kudy se teď můžeš dát. Cesta ven studí. Proto se vydej do svého vnitřního světa, do svého pravého domova. Tam je teď teplo a bezpečno. Tam je pro tebe to největší tajemství. Je to cesta, na kterou během roku nemáš většinou čas, neb věci vnější tě lákají více. Vstup do této neprozkoumané říše, do svého království lásky a dokonalé moudrosti. Do světa odpovědí snad na vše. Vstup do jeskyně největšího bohatství, a nikým nerušen navštiv svůj kámen moudrosti, kámen zázraků, ten nejmocnější ze všech. Čím více k němu budeš chodit, tím více budeš zářit a hřát. Nevadí, že vnější svět je ledový a spí. Máš teď mnohem více. Je teď nejlepší čas v procesu tvojí tvorby nechat vyjít na povrch nápad, který budeš pak v dalších měsících roku rozvíjet a tvořit. Je to důležitý čas, kdy všechno začíná v tvém vnitřním světě, tam, kde hluboko a hluboko máš uloženo vše, co potřebuješ pro svoji cestu znát. Tvůj kámen zázraků na tebe čeká. Cesta do tvého domova je volná. Nikdo jiný než ty sám nemůže tam s tebou jít. Jdi. Nikdy se pak nebudeš už cítit sám. To je moc hezký.
Takže je čas takový poetický, hluboký, cinkavý, zmrzlý. A láká nás to a vede nás to dovnitř, do svého nitra. Ty jsi tam řekla jednu, nebo přečetla jednu moudrost, to je tvoje moudrost, že se už nikdy nebudeš cítit sám. Protože když člověk pozná sám sebe, nebo je rád sám se sebou, nebojí se sám sebe, tak se nemůže nikdy cítit sám, že? My máme moc rádi to sám sebe. Že jako pořád máme nějakou představu trochu, kdo máme být, ale já mám trochu pocit, že ta moje představa se pořád rozplývá víc a víc. A že mi to trochu už úplně jedno, kdo jsem. To je. Že na tom vůbec nezáleží, protože vlastně jsme vším, co děláme, jsme tím, co zrovna myslíme, jsme tím, co zrovna cítíme, jsme tím tam, kde zrovna jsme. A to je prostě nádherný. To je. Ale často jsem slýchávala před Vánoci od lidí, já tak nesnáším samotu a já nechci být na Vánoce sám, je to hrozný být sám. Tak spíš tím směrem jsem mířila, že jsou lidi, kteří prostě mají hrůzu z toho být sami. Tak ono záleží na tom, jak vlastně ten svět kolem vidíme. Jestliže ho vidíme jenom jako, že se bavíme s lidmi. Já skoro poslední dobou mám dojem, že s lidmi, ne, že bych si s nima ráda nepovídala, protože miluju setkání a mám těch lidí kolem sebe velké množství, ale bavit se s těmi bytostmi kolem nás, bavit se s tím prostorem, bavit se se zemí, bavit se s přírodou, bavit se ze zvířaty, to je fascinující, protože ty odpovědi dostáváme hned a dostáváme takový opravdový. Když se bavíme s lidmi, tak o tom mám vlastně všechny knížky, tak jsou to modely. Prostě lidi mají z 90% nastaveno na nějaký systémy, modely. A vlastně to, jak se s těmi lidmi porozumíme, je, že buď se s nimi dostaneme do této sféry, jakoby toho vyššího, kde najdeme tento společný, kde vlastně se všichni scházíme, a nebo se musíme sejít v nějakých modelech, které se spolu snesou. No. Takže takhle to asi je. A někdy už je to... není tak úplně zábavný s těmi modely těch lidí, protože vlastně to je to, o co jde. Víš, Alžbětko, já mám takovej... Já jsem tohle dělala vlastně od dětství. Já jsem chodívala třeba 3 hodiny ze školy a... povídala jsem si s různýma babičkama, který jsem potkávala na ulici. A prostě vedli jsme řeči. Moje máma rostla, protože mě hledala, že jo, nebo hledala, čekala na mě. A já jsem prostě se někde vykecávala. Ale já věděla všechno. Já věděla o těch babičkách úplně všechno. Já jsem věděla, která jaký bere léky, která jak je nemocná, co je její syn, co je její manžel, co je její tohle. A oni mi to všechno jako vyprávěli a už na mě vždycky čekali vyložený ve okně, až já půjdu kolem. A já jsem se zastavila, povídala jsem si s nima. A já jsem tenkrát si kladla takovou otázku, že jak je to opravdu. Já jsem vlastně se s nima bavila a já jsem věděla, že to, co mi říkají, není pravda. Že to není ten svět, který je takhle opravdový. Že za tím vším je něco jiného. Že to je nějaký jinak. Že to musí být všechno tohle jinak. Že to není možné, aby to tady takhle bylo. Protože ty nemoce a ty bolesti a takový to, jak se mi stěžovali a tak. Ale samozřejmě oni občas řekli i moudrosti. To nebylo jako úplně jenom, že jo. Že by to mě to bavilo, protože jsem se dověděla občas něco. Ale... já jsem od malička si řekla, že chci znát pravdu. Prostě pravdu. A takový trend tady jako dnešní společnosti je, že vlastně neexistuje objektivní pravda, což vlastně jako neexistuje. Já to používám taky, říkám to lidem na kurzech, protože lidi mají pak tendence se srovnávat a tak dále, takže já to používám proto, abych
jako těm lidem řekla, že vlastně každý se k tomu dostane z té své strany v ten čas, kdy sám se rozhodne, že vlastně všechny úhly pohledu ve všech časech jsou v pořádku, že každý je tam, kde je a má to tak, jak to má a že to všechno se dohromady skládá. Ale nicméně došla jsem k závěru, že všichni se dostaneme ke stejnému nakonec. Dostaneme se ke zdroji, dostaneme se k Bohu, ke stvořiteli, k vesmíru. Můžeme tomu říkat, jak chceme. A každý z nás má svoji osobní cestu. Někdo jde přes bolest, někdo jde přes ochotu, někdo potřebuje být celý život sám, někdo naopak je se všemi pořád a nemá na sebe čas, někdo zase se cítí sám. Každý dostává přesně takovou lekci, která ho vede k poznání Boha v sobě. A to si myslím, že takhle je. A jsme prostě každý z nás jedinečný, ale tak, jak dokázal třeba Břetislav Kafka, že jo, ten o tom hodně psal, protože dělal takový ty hypnozy svoje hluboký. A ten vlastně došel k tomu, že v určitém stádiu vlastně hypnozy všichni lidé říkají to stejné. Vidím světlo, cítím jednotu, je mi krásně, cítím spojení. A měli různý vize, které vlastně zapadaly do sebe a všichni to měli stejně. Takže já myslím, že tohle je velká věc, kterou si musíme uvědomit, co my tady jako hledáme nebo co my tady děláme. My hledáme prostě tu boží pravdu, která je v nás. A to je prostě nádherný proces jako života každého člověka. A já to miluju. Je to moc hezký. Je. A stojí to za to, veškeré to úsilí se k tomu dostat. Někdy musíme opravdu projít hodně úrovní a hodně bloků, hodně programů svých vlastních, než se dostaneme k tomu jádru. Tak, a někdy to i bolí. A někdy hodně to bolí. Říká se, že pravda je krutá, někdy může být, za předpokladu, že se jí bráníme. Ale osvobozuje nás. Přesně. Takže možná já se asi nevyhnu těm svým příběhům a tomu, co já znám vlastně z komunikace s lidmi a to. Tak víš, já si třeba vzpomínám na jeden takový příběh, kdy já mám na svých kurzech různý jako nastavený otázky, různý témata a používám svalový test. Já jsem děkuju vesmíru za to, kdy jsem se s tímto setkala, kdy jsem vlastně se to naučila, protože díky tomu svalovému testu vlastně já nemusím tápat a dlouho hledat, protože ty věci by mě nenapadly, třeba že ten člověk takhle může mít, ale čím víc vlastně, už to je 30 let, co to používám, tak vlastně se můžu dostat jako přímo k tomu, jak to ten člověk má. Takže my na to můžeme přijít velmi rychle a tím, že to prostě vytestujeme a ten člověk to prostě v sobě ty informace má. A tak jednou jsme takhle měli nějaký kurz a byla tam otázka, kdy jsi se setkal s Bohem. A teďka jako, a teď všichni jako si říkají, no tak to bude velký, nebo to nevím, nebo jako jak kdo, že jo, někdo třeba ty situace a ty chvíle zná a má je tak jako na běžném pořádku, ale někdo ne. A byl tam jednou takový jeden chlapec, nebo mladý muž, kterému jsme teda vytestovali, že se jedná o 16 let, myslím, že to bylo 16 let. A on si vzpomněl na situaci, kdy jeho otec oznámil doma, že odchází, protože si našel jinou paní. A teďka vlastně celý ten sál těch lidí, kteří vlastně na tomto pracovali, tak koukali a říkali setkání s Bohem. My máme totiž takovou představu, jak to má vypadat, jo? Když je to setkání s Bohem, tak zase to máme zařazený v nějaký škatulce, jak to má asi vypadat. Ale on se tak rozplakal, tak moc, a celý sál plakal s ním. A vlastně byl to
jeden z nejnádhernějších okamžiků u něj v životě, protože on vlastně konečně poznal, proč ten jeho táta byl celou dobu takhle divnej. Protože on věděl, že není něco v pořádku. On tušil, že doma se nedějou věci tak, jak by se měly dít. On věděl, že něco prostě se někde tají. A v okamžiku, kdy to ten táta řekl, tak on to měl jako setkání s Bohem. Takže víš, já miluji tyhle chvíle, kdy to na těch lidech vidím, kdy to cítím, že oni jsou prostě v tom božím prostoru, kdy vlastně se toho opravdu dotkli, kdy to cítí, že tohle je to ono. A to byl nádherný okamžik. Takže já si myslím, že je rok pravdy. Teď. Že musí každý poznat pravdu. Ať to bolí nebo ne. Ať to chce nebo nechce. Prostě buď to půjde po dobrým, nebo to půjde po zlým. Prostě ta pravda nám otevře cestu k lásce. Protože bez pravdy lásku nepocítíme. Tak to nejde, protože když si lžeme nebo si myslíme, že to takhle není nebo že je to nějak jinak, tak vlastně celý ten vesmír, celá ta kouzelná bytost tvořivá se snaží nás dovést k tomu, jak to doopravdy je a posílá nám všechny ty ingredience k tomu, aby my jsme pochopili, že je to prostě jinak. Takže vlastně z mýho pohledu trochu ztrácíme čas, abychom mohli rovnou toho Boha poznat, ale když tam máme takovýhle překážky, tak si musíme počkat. Takže tohle je ten krásný čas teďka, ať už jsou to pravdy o světě nebo o různých lidech, třeba o kterých bychom vůbec nečekali, že třeba se nějakým způsobem zachovají, nebo hlavně o sobě. A to je nejvíc. Někdy člověk fakt kouká teda. I sám. Ale dovětek je to osvobozující. Je. A stojí to vždycky za to, protože je nám prostě krásně. A to je prostě pěkný. A když ten šok přejde? No, jenže ten šok nám dělá ego. To je ten pejsek u té boudy, že jo, který říká hav, hav. Protože vlastně, víš, já mám takovou teďka zkušenost. Já mám svoje kurzy Poznej svůj cíl a ty kurzy mám jako rozdělený teďka. Když ty lidi dojdou, to Poznej svůj cíl je o naší svobodě. O tom vlastně osvobodit se od těch modelů, poznat je, pochopit, jaký mám svoje konstrukty, jak jsem se cítil, jakou mám představu o sobě, kdo si myslím, že jsem. A takhle postupně, systematicky, krůček po krůčku se rozbíjí vlastně ta skořápka té želvičky, která vevnitř ale zjistí, že není želvička, ale je třeba delfínek, že jo. No a ještě chvilku se tváří jako želvička, i když už je to delfínek, no tak to je prostě, takhle to je. Ale je to nevyhnutelný, protože to jsou všechno zkušenosti, které jsme převzali. To jsou prostě, do toho jsme vstoupili a to jsme okopírovali, to jsme se tak jako naučili, o tom jsou všechny prostě moje knihy. Ale vždycky to skončí dobře, protože zjistíme, že to můžeme změnit. A to je na tom to nejkrásnější. Teď jsem měla třeba nový kurz, jmenovali se Cestovatelé vesmírem a byl tam jeden jako lékař. Já jsem to původně o něm nevěděla, že je lékař, ale když jsme dělali takovou tu vizi, třeba příklad, maminka tě nechce, že jo, tvrdí, že to je prostě v prčicích, že o těhotněla a tak, no ale nakonec si teda to dítě jako nechá, no a teďka to dotyčný miminko pak samozřejmě, i když ty rodiče se snaží, tak to nezapomene, on to moc dobře ví, že tam tenhle ten stav nebo tohleto období bylo, takže se cítí nepřijatý a tak dále. A teď my se nemáme jinou možnost, než se do té situace znovu dostat a odpárat ty negativní emoce od tohoto zážitku, to, jak my jsme se cítili, pustit je ven, nechat je odejít, přiznat si je, odpustit si je a prostě odevzdat je. Jiná prostě možnost jako není.
A aby se to tak jako dotvrdilo, tak vlastně já na nich jako chci, což já si myslím, že je takový úplně běžný postup, aby si jako představili, že ta maminka se na ně těší, že je miluje, že to je všechno krásný, tak jak by si představovali. No a to není jako kvůli tomu, aby člověk měnil tu realitu, to nezměníme. Ale přestoupíme, nebo spíše sami sobě dovolíme, jakoby prožít i tu jinou realitu, tu jinou možnost, která tady je, a připustit si, poznat i ten pocit, jaký by byl, kdyby to bylo jinak. Takže vlastně se tím osvobozujeme z toho programu, protože jdeme na kolej, kde je to jinak, že jo, do jiný reality. No a on se jako přihlásil a říká, no a to je lhaní. To takhle jako, to nemůžeme takhle jako, teď to přeci tak nebylo, že jo. No a tak jsem mu to jako vysvětlila, že to je jenom o tom, aby si jako připustil tu možnost, že vlastně to takhle mohlo být a že to, co mu nedali oni, tak si může dát on sám. Ano. Rodiče si vybral, víš, na tom už nic nezměníš, vždy milují tě vřele, ale podle sebe. Vždyť je to jen na pár let. Pak ti může patřit svět. Tak to je. Takže bylo moc hezký, že to hned pochopil a že to vlastně tak přijal. A měla jsem teďka pocit, jak byl ten poslední kurz začínajících zase, takže byli všichni takový otevření, takový, cítím jako velkou změnu v tom nastavení těch lidí, že opravdu jsem měla pocit, že to vážně chtějí a že jsou tomu jako otevření, že je už hodně daleko ta intelektuální úroveň, takže ty lidi tomu rozumí jakoby teoreticky, mají ty informace, ale potřebují to prožít. A to samozřejmě se hned tak lidem úplně jako nepoštěstí, takže když jsme to tady takhle si nastavili, tak samozřejmě se plakalo, smálo, bylo to krásný a byl to nádherný zážitek. No. Když by si to porovnala s kurzem před rokem nebo před 2 lety, je tam rozdíl? Je vidět, že je co vidět nějaký posun? Posun celkově lidstva, posun energii. Myslíš před rokem, před 2? Já myslím, že v té době, kdy to bylo takhle, v této době, jak ty říkáš, tak to se trošku lidi maličko báli a byli hodně, hodně otevření a byli hodně láskyplní a byli šťastní za to setkání a za ten kontakt a za tu upřímnost. To bylo, to byl vlastně navzdory všemu nádherný čas. Předtím ještě byl takový chaos, jako, tak ty lidi jako neměli čas a potřebovali honem honem si to splnit a už zase jet a tak, takže byl takový trošku jiný režim. No a ještě ten čas jakoby předtím, což už zase další roky, tam už byla patrná, tam byla ještě patrná jakoby velká jako vzdorovitost. Takový to, někdy je velmi těžký z těch lidí vlastně dostat, víš, třeba takový ten příklad, jako, no tak jsem v pokoji a nevím, co mám dělat. No, tak tam tak poletuju a něco rozhazuju a tak. A já říkám, no a co bys jako chtěla? No, chtěla bych pozornost. Chtěla bych, aby si mě tady někdo všímal. Chtěla bych, aby prostě se mnou někdo zabýval. A já říkám, no a to třeba jsou 3 roky nebo 4 roky, takhle maličký dítě. A říkám, no a maminka tam není? Nebo ty jsi tam sama? Nebo jak to je? No máma tam je, ale je v kuchyni a jako ona pořád je v tom černým, no, ona prostě má pořád ten smutek a ono jí vlastně nic nezajímá, já ji nezajímám a to. No ale jak je vidět, ona by tě mohla zajímat, protože chceš tu pozornost, takže co by si nejradši udělala? No a někdy to trvá vážně dlouho, než ty lidi přijmou, že se mají sebrat a jít za tou mámou, když od ní něco chtějí. A chtějí tu pozornost, kterou si vlastně musí dát oni sami. Je to takový to základní ego toho dítěte, který vlastně je tady o to, aby nás toho vylečilo, že jo? A řekne si, a nepůjdu, ty si mě budeš všímat a ty to uděláš. Prostě nás léčej. Ale tohle je potřeba změnit. Protože je to vlastně
princip první čakry, právo být a chtít to, co já chci, tak musím zatím jít, takže pak vlastně vždycky nastanou takový ty chvíle, no, tak já teda za tou mámou, no tak já jdu teda, no. No a co jí řekneš? No, že bych chtěl, aby si se mnou hrála. Říkám, no, tak to asi nebude úplně ono, takže co bys opravdu chtěla? No, tak já bych teda třeba jí pomohla s tím nádobím, jo, jestli chci, no, a to ona mi řekne, že to neumím a že to rozbiju a jdu pryč. Takže prostě vždycky jsme se museli prokousávat někdy hodiny, než vlastně ten člověk byl ochoten vůbec jako přijmout, že má něco udělat pro to, co chce. A je to tak krásný, když potom ten člověk řekne, tak já jdu normálně za mámou a prostě jí obejmu nebo natáhnu ručičky a máma mě veme do náruče a vlastně je to krásný. Většinou to končí takhle úplně obyčejně. Ale nechce se lidem. Někdy se jim nechce. Mm-hmm. Ale vyrozuměla jsem z toho, že teď je ten čas rychlejší a lidi rychleji zpracovávají informace a pocity. Tohle jsem teď zažila. Ty, kteří se teďka vydají a chtějí to vědět, tak jsou rozhodnutí. Jo, a je to jako po másle. Takže já myslím, že teď je ten krásný čas, kdy vlastně se pozvedá to vědomí, kdy země zvyšuje svoje vibrace, kdy volá svoje děti a říká, pojďte ke mně, jsme všichni spolu, máme se rádi. Takže je to krásný čas, čas té pravdy, kdy vlastně začínáme chápat, odkud pocházíme, kdo jsme a je to na každém z nás. Ano. No a pak dělám vlastně druhý jako stupeň těch cílů, to je poznej svůj cíl, tak teď mám školu štěstí. Ty moji modrý. Určitě máš normálno. Ty moji, no, když to je, to musí být ty absolventi z toho cíle právě, tak protože ty vlastně už si jakoby trochu pořešili ten svůj osobní příběh, pochopili, že nejsou ten, který nikdy nic nepochopí, neumí a je nešikovnej, protože to takhle nebylo, protože si to jenom tak mysleli. Nebo prostě třeba i měli rodiče, kteří takhle nahlíželi na sebe, tak samozřejmě tak nahlíželi i na ně, tak to je jako jasný. Ale v té škole štěstí je to už tak víc o těch vizích, víc o tom tvůrci toho svého života. Takže my pomaličku jakoby přecházíme od téma svobody k tématu tvorby, tvůrce. Takže je to o tom, aby jsme teďka začali vědomě si vytvářet to, jak to chceme mít. A je to zázračný, je to nádherný. To je. Já, mě to tak baví tohle. Víš, Alžbětko, já miluji takový ty okamžiky, kdy třeba teďka za mnou přišla ta malá Sofinka, ta vnučka, dělali jsme si nějakou omáčku nebo něco a tak já jsem jí dávala do mističky a říkám, babi, to je horký. A já říkám, víš co, tak to ochladíme a nejlepší bude, když půjdeme ven a poprosíme vítr. A tak jsem vzala tu mističku, otevřela jsem dveře a říkám, tak větříčku, ochlaď nám mističku. A on nebyl ale ani nic, ani větříček, ani vůbec nefouklo nic. A já takhle držím tu mističku, obě dvě jsme to viděli, a najednou přilít vítr a málem mi tu mističku vyrazil z ruky, úplně už se udělal takovej vír. A já říkám, no vidíš, tak děkujem. A tak už to můžeš spapat, tak a šla jíst. Takže možná si někdo o mě myslí, že jsem cvok, ale vůbec ne. Já si takhle povídám a nejkrásnější na tom je, že dostávám odpovědi. A to je fascinující. A to přece se může poštěstit každému, kdo je propojený se živly, kdo uznává, miluje přírodu, kdo to všechno žije, tak jako ty to žiješ. Ty jsi s tím všem spojená. Je to nádherný. A to můžou přes v podstatě i lidi ve městě. Člověk nemusí jenom žít mimo město, aby to zažíval. Nemusí, ale... Cestou do práce, nebo když má volno po práci, může musí se projít. Musí přírody jít, protože příroda je ten přírodní řád, kde ještě je zachovaná, kde jsou zachovaný ty pravidla, který opravdu, jako, kde jsou ty bytosti. Mm-hmm. Ty bytosti, protože vlastně v těch městech je jenom to společenské vědomí
A ty lidi chytají ty myšlenky vlastně z toho společenského vědomí od těch ostatních lidí, jeden od druhého. A když vyjdeme ven, vyjdeme do polí, určitě, tak tam vlastně zaslechneme jiný bytosti, které už jsou vlastně z toho zdroje, které jsou vlastně víc ve světle a zaslechneme tam Boha. Takže... Ale ti, co mají doma zvířátka, tak taky můžou komunikovat s nimi. Taky. Víď? Napsala, máš to nějaké knize o bytostech, o setkání s různými živly nebo ze zvířátky? Já mám knížku Moudrosti, tadyhle, Moudrosti zvířat. Tady jsem s Lachtanem Melounem. Božíku, to je miláček. No. Tak to bylo moc krásné setkání. Lachtani jsou vlastně na symbol snění. A já jsem dostala takovou krásnou příležitost se s ním setkat. Dokonce právě mi dal pusinku. No je to právě krásný. Ale byla jsem překvapená, že to bylo docela příjemný. Ani nebyla studená. Byl takový milej. Ale ten jeho páneček, ten, co se o něj staral v té zoologické, tak byl trošku takový ostražitej. To jako jo. Víš co, já jsem Lachtany milovala od dětství a vždycky se mi líbilo, jak jsou hraví a jak si spolu krásně hrajou, mají ty míčky a to. A on mi ukázal ten míček a on ten míček byl plný rybiček, víš. A taky baví se s tím hodně hrát. Ale ne, tak to je jenom taková. Zvířata jsou přírodní řád, protože zvířata se nemohou nezachovat podle toho, jak cítí. Takže tím, jak žijou v pravdě. Oni žijí v absolutní pravdě. Ano. Oni mají vlastně stejně jako my, mají třetí oko, mají intuici, mají duši, přesně, ale nemají volbu, nemají vlastně vůli, takže oni vlastně se chovají vždycky podle toho instinktu. Takže oni se nemohou splíst. A to je na tom to nádherný. A proto vlastně tahle ta kniha je plná zpráv a různých setkání o veverce, o psech, psí pohádka. Jsou tady prostě všechny možný zvířata, s kterými jsem se setkala, s jelenem, prostě s jezevcem, s orlem. To jsou prostě nádherné okamžiky, kdy vlastně jsem dostala ty zprávy od nich a já to nade všechno miluju, víš. My máme koně a vždycky jsem měla koně a psa a možná, že ani tak nejde úplně o to ježdění, ale jde o tu komunikaci s tím. A já jsem teďka třeba před Vánoci, nebo před Vánoci, myslím, že jsem zažila takovou, kdy jsem si takhle povídala zase s tou zemí a povídala jsem si i s tím koněm a on jako ten můj teďka současný kůň není tak až úplně zase stoprocentně jako mňuňánek vstřícnej, ale učím se, hodně se učím, abych měla jednoznačný záměry a abych jako chápala to, jak on to chápe. Že má svoji osobnost. Ale šli jsme spolu do lesa a já jsem celou dobu myslela na to, že bych si přála nějak, ten les byl celý takový vyčistěný, nikde nebylo žádný chvojí, všechno to bylo nějaký, jindy toho tam je plno a teďka nějak nic nebylo nikde. A tak jsem si říkala, já potřebuji najít nějakou ulomenou větev nebo nějaký chvojí nebo něco. A tak jsem si to tak říkala pro sebe, ale dost asi výrazně jsem si tak jako dala ten záměr. Teďka jdeme, klušeme tohle, pak jsem takhle zahnula na takovou cestičku. A on najednou udělal takovou věc, kterou úplně nikdy nedělá. Prostě frk ho a byl v lese. Takhle zahnul do toho. Já jsem nebyla úplně, jak jsem koukala dopředu, tak jsem to hnedka jako nespozorovala. Říkám, co blbneš, prosím tě, tak jdem tady po cestě, ne, co tady budeme někde skákat po pařezech. A teďka on se tak jako zastavil, odfrknul a dal takhle hlavu dolů a někam čučel. A já si chvilku tak jako přemýšlela a teď vidím, že stojíme u ulomené borovice, což byla celá vlastně špička, v obrovský nádherný prostě větve a on u nich stál a frkal. Takže ani chvojí se nehnul. Jako. Já říkám, ty jsi našel chvojí. A on tak jako... Takže to byl úplně jeden z takových zázračných okamžiků zase, který jsem zažila. Takže já myslím, že to stojí za to.
To stojí. A jako jestli můžu k tomu něco říct, tak asi je čas, aby jsme vážně ty zvířata přestali honit, přestali je šikanovat, přestali si myslet, že oni jsou nějaká naše potrava, přestali je jíst, protože to jsou starý programy, který nás vlastně, který snižují naše vibrace. A to je cíl, to je dlouholetý staletí cíl, abychom my snižovali svoje božství, abychom byli nízkovibrační bytosti, aby jsme toho Boha v sobě vlastně utlumili a utloukli, aby vlastně, když to tak řeknu, do nás mohly vstoupit bytosti, které jsou nízkovibrační a oni nemohou do bytostí, které jsou boží a které jsou v kontaktu s božstvím. Takže v současné době, pokud chceme vystoupit z temnoty, která nás tady po staletí ovládala, tak je čas vypořádat se s tímto jedním z mnoha aspektů, přestat ta zvířata jíst. Protože pokud toto budeme dělat, tak vlastně pořád se nadřazujeme a myslíme si, že my máme na to právo a že to je nějaká naše tady, nevím co, ale nemáme na to právo. Protože oni jsou tak fantastický, tak úžasný, že je to neuvěřitelný, tak naladěný a oni nám přišli připomenout, kdo my jsme. Vlastně ubližujeme nejenom jim, ale i sobě. Snižujeme svoje vibrace a pak se divíme, že se stáváme zase potravou pro někoho jiného. Duchovní teda třeba. Přesně tak. Ale je čas. Já mám taky jednu skupinku na svých kurzech, který jsem pojmenovala Vlci. Já ty zvířata taky mám jako v těch svých kurzech a vždycky ta skupina se nějak jmenuje. A teď byly zrovna Vlci a jedna holčina vyprávěla, že nešla na kurz, tak ráno šla venčit, večer šla venčit psy a před vratama bydlí ve městě u Mariánských lázní a před vratama stál vlk. Takže jako, no, tak nebyla bych úplně šťastná teda, tak trošku jak máček ty pejsky a takový ty menší, ale věřím, že jsme s těmito zvířaty dříve žili a že s nima se umíme domluvit, že jsou to naši průvodci. Přesně tak. Ty jsi napsala ještě dvě krásné knížky, Psí pohádka a Zázrak se stal. Je to o pejscích. No. To jsou taky takové lásky, že? Tak pejsci nás udržují v přítomnosti, je to vlastně přítel. Já to ukážu na kameru. Mm-hmm. Tyhle ty knížky dvě, Psí pohádku mám dokonce namluvenou. Jsem já sama ji namluvila, já vždycky se u toho rozpláču. Je to, milujou to děti a babičky, protože ta Psí pohádka je takový můj zase úplně nadčasový zážitek, kdy jsme měli německého ovčáka Fenku Sally, která měla 12 štěňátek a já jsem měla na starosti a měla jsem je hlídat. To spíš má u nás, je to záležitost mojí dcery. A tak jsem je šla jako vyvenčit, pustit je ze stáje, no oni mi všichni zdrhli. No prostě všichni se někam schovali. Ten prostě tam dolů k rybníčku, do roury, tamhle ten zavalník, tamhle ten. A teď já spráskla ruce a říkám, tak, co teď budu dělat? Ale teď tu není ani jeden. Sally seděla vedle mě, koukala na mě, tvářila se, že dobrý, jo. Tak jsem trošku chytla paniku, říkám, no, tak to je pěkný teda. Takže jsem volala, křičela, vyhrožovala, hubovala, lítala jsem po prostoru, pojďte sem, kde jste? Nic. A tak si říkám, no, tak co budu dělat? A teď mi najednou tak něco jako osvítilo a říkám, tak, změnila jsem hlas a říkám, tak, dětičky, psí dětičky, budeme vyprávět pohádku. A tak to jsem udělala. A teď si představ, Alžbětko. Oni začali vystrkovat rypáčky odevšud, kde byli. Takže postupně všech 12 štěňátek ke mně přišlo. Já jsem si sedla na zem a
a vyprávěla jsem jim pohádku, jak přišli z toho Syria a že přišli doprovázet ty lidi a naučit je tomu přítomnému okamžiku a že budou štěkat a ty lidi provázet a že mají tady velký úkol. No a že se ale na tu službu tomu člověku musí ještě pěkně vyspinkat. A tak jsem je za chvilku uspala a oni všichni kolem mě spinkali. A já jsem je pak odnesla všechny zase do pelíšku a vše bylo dobře. Takže já té zemi, kde se všichni spojí a kde je krásně, říkám země stříbrných zvonů. Takže sešli jsme se v tom přítomném okamžiku v zemi stříbrných zvonů. A tam se můžeme všichni setkat. To je to nejkrásnější místo tady na světě. Když překonáme svoje ego, že vlastně vždycky, když zažiju něco krásného, nádherného, fascinujícího, tak jejich ego vystrčí růžky a řekne hav, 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 to není o přežití. Pryč s tím. A vlastně píše o tom hodně i Dunvalu Melchizedek ve své knížce Žít v srdci, kterou mám moc ráda, že zhruba polovina lidí, kteří se v meditaci nebo v nějakým krásným okamžiku vlastně dotknou hvězd, tak vlastně se tomu za nějakou dobu vymezí, protože když se dotknou svého srdce, tak to srdce má bolest a ta bolest se aktivuje a ty lidi vlastně se tomu postaví. Takže proto se bavíme o tom, že teďka je ta doba, kdy opravdu si už musíme všechny tyhle věci zvědomit, nebát se jich, nelhat si, netvrdit pořád, že ze srdce miluju svého tatínka alkoholika, který prostě mlátil moji maminku i mě, ale já ho miluju, protože přeci je to můj táta. Jako já to chápu všechno, ale odsuť pocuť prostě. Musíme pochopit, že se musíme postavit za sebe, za to, jak to opravdu máme, za to, co je pro nás jako příjemný. Mnohdy se děje to, že třeba s našimi rodiči ani nemáme nic společného, třeba na duši, jenom na těle, jenom nám pomohli vlastně vytvořit naši fyzickou vlastně schránku. To, že jsme někdy takhle zatvrzelí na tom, že to musíme s těma rodičema dát a že je musíme změnit a že oni musí nás přijmout a že musí se na nás koukat jinak, je zase záležitost ega, kdy vlastně chceme, aby to bylo jako podle nás, ale třeba jejich úkol byl úplně jiný. A náš taky. Takže dejme si svobodu. Ale dejme si taky lásku. A láska je pravda. Takže už bych se to nebála jako vždycky říct, nebo... Tvůj nový časopis. Já jsem se rozhodla, že budeš vydávat časopisy. Ale mně se totiž moc líbí ten název. Zprávy z nové země. Mm-hmm. A proč jako letos a proč nová země zrovna letos? No, právě proto, že si myslím, že teď je čas už na tu tvorbu. Mm-hmm. Jo, že vlastně si musíme začít vědomně tu zemi tvořit a už pořád nelamentovat nad tím, co tady je. My jsme si na začátku spolu říkali ten vtip. Hlavně, co tady je špatně, viď? No, počkej, ten vtip, na no, ten jsme zapomněli. No, prostě, na ten jsme zapomněli. Jsem s ním. No, to jsem teďka nedávno mi někdo řekla, to mně přijde moc pěkný, že je to optimistický pozor, jako opravdu silně optimistický, když by to tak nemuselo vypadat. Jak takhle konec světa přijde do České republiky, jo? A tak se tak rozlíží a říká, ty jo, tady už jsem snad byl, ne? Takže to je dobrá zpráva, ne? To takže je hodně to znamená, dobrá zpráva. Že už to máme jako za sebou. A když už i konec světa uznal, že jako to tady takhle vypadá, tak já myslím, že nastává čas k tvorbě. To rozhodně. Aby jsme už jako přestali jenom lamentovat a říkat, tohle je špatně, tohle je blbě, tamhle ten, ale prostě dělali si vize. Ano. Já mám takovou skupinku lidí, je to asi kolem 200 lidí, kterým posílám pravidelně záměry.
a říkám jim Anděle nové země. A vždycky napíšu nějaký záměr a v nějakou hodinu přesně se sejdeme jako každý doma a vysíláme ten záměr. A já věřím tomu, že to má velkou sílu. A týká se to všeho možného. Týká se to změn našich postojů. Třeba obvyklý problém, který se často řeší. Já vždycky vlastně trošku to uvádím, protože to každý zná, nebo většina lidí to zná, třeba problém s tím, že některý lidi mají víc kil, než by chtěli. Třeba mají trochu nějaký kila navíc nadváhu a tvrdí, že jim nejde zhubnout. Ale je to blbost. Prostě je to blbost. Jde to. Všechno jde. Prostě už jenom tím, že my řekneme, to nejde, ono mi to nejde. Tohle to čaroděj nikdy neudělá. Ten nikdy neřekne, že něco nejde. Protože vždycky můžeme něco udělat a hlavně musíme hlavně mít ten záměr. Takže třeba tohle se mi taky stalo na jednom kurzu, že jedna holčina takhle si stěžovala, že, jo, že pořád nemůže zhubnout. A to já říkám, dobrá, tak napřed nebudeme nic řešit, ale uděláme vizi. Takže řekni, jsem krásně štíhla. Jsem krásně štíhla. Říkám, no, to takhle nebude. Protože věci se stanou, až když do nich dáme, až když to prožijeme. Jednak je to úkol mozku, který řídí naše tělo a dává mu informace, podle kterých on má konat. Ale co je hlavní, je prožitek. To znamená, všechno tvoří prožitky, cílený prožitky. A přeci, já když někomu řeknu, tak teď si představ, že máš puse citron, tak se každému prostě stáhne jazyk a všichni vědí, že prostě to cítí ten citron a nemají ho, takže to je prostě úplně stejný, taková jednoduchá věc. Takže jsi krásně štíhla, řekni to, jsem krásně štíhla. No, trvalo nám to asi půl hodiny, až se rozčílila pak a řekla, ty mě tlačíš. A říkám, no já tlačím, děláme vizi, ne? Takže to je vlastně to ego se kroutí, jo, a chce mít ten problém, prostě nechce to udělat, ale v okamžiku, kdy ten člověk to opravdu udělá upřímně, láskyplně, s pocitem, opravdově, tak se to nevyhnutelně musí stát. Protože všechno, co je krytý, vlastně co je ze srdce a je to příkaz mozku, tak se to spojí. A vlastně dostaneme se do té reality, toho prožitku a to tělo to začne realizovat. Ono čeká na ty naše příkazy. Máme miliony uzdravení. Třeba je potřeba dělat si nový vize. Třeba, že naše tělo se umí samo uzdravit. Tak když si to budu opakovat 10x za den, budu u toho mít ten pocit, budu to cítit, tak za chvíli ty lidi začnou vnímat, že se uzdravujou. Je to nádherný, vlastně běží to rychleji teď než dřív. To rozhodně. Je to všechno mnohem snazší než dřív, protože ty vibrace té země jsou obrovský a je tady už hodně lidí, kteří nám tohle ukázalo, že jo, třeba mám ráda příběhy Bruna Gröninga, nejsem jako úplně, že bych se tím zabývala intenzivně, ale mám ráda ty příběhy, mám ráda ty uzdravení vlastně duchovní cestou, kdy opravdu ty lidi se jim to podaří. Zázračně. Oni vidí třeba, že se jim před jejich očima jim třeba nějaký výrůstek zmizí, nebo prostě to vůbec to ani nemá smysl, toho je prostě miliony. Takže musíme změnit svoje postoje, svoje systémy. Všechno. Abychom uvěřili, že máme tu moc. Ale proto se musíme nejdřív osvobodit, aby jsme právě měli tuhle svobodnou vůli a tu sílu svoji. Vzít si svoji sílu. No, protože ono se jí to nechtělo říct. Protože ona tam měla vzdor, že jo, a dělala to třeba na schvál svý mámě, která byla třeba štíhlá a pořád jí říkala, nežer, budeš tlustá. Tak prostě to pořád za to stojí. Takže když jsme tohle všechno dali dohromady, no, tak uvidíme.
Je to na každém, jako jestli to jeho ego dokáže ustoupit tak, aby prostě mu řeklo, nekecej mi do toho. Já teďka chci nový plán, novou vizi. Já si teďka přeju, aby prostě to bylo jinak. Takže musíme si tvořit nový zákony, nový pravidla, nový pravidla života. Protože to, co podle čeho jsme žili, to jsou pravidla bolesti, utrpení. Ano. Dědí se z pokolení na pokolení, předáváme si je a je čas vlastně přijmout, že to může být úplně jinak. A to je moc krásná práce. Je. Takže časopis, prostě já jsem si ho dělala, když jsem byla malá holka. Já jsem, to je vlastně na první stránce ten můj obraz Země snů, který máme všichni v srdci, podle mě. Protože všichni máme tu matrici, podle které chceme žít. A je čas, abychom prostě pochopili, že všechno můžeme změnit. Jen se proto musíme rozhodnout, uvolnit, nelpět na těch starých systémech a budovat si nový svět, představovat si, tak důležitý je snění. Když sníme a představujeme si to, já to dělala celý dětství, já jsem si snila o nový zemi, o svý zemi. S kamarádkou jsme si hráli a malovali jsme si právě svůj časopis a já teď píšu knížku Vzpomeň si. A tak vlastně procházím postupně ty moje knížky a vlastně ono to k tomu spěje, protože každá ta knížka je nějaká oblast našeho života, kde vlastně, kterou musíme nějak pojmenovat nebo zvládnout nebo vytvořit si k ní nějaký nový jiný postoj. Takže já myslím, že časopis Zprávy z Nové země o tom, jak budujeme náš nový svět. Je to nultý číslo, zatím jenom takový domáňo vyrobený, ale mám z toho velkou radost. Připadám si jako dřív, když jsem si na to hrála. Tak se kruh uzavírá. A teď to můžeš realizovat. Přidávat hlavně dál. Jo, je to krásný. Tak on si každý chytá to, co si chce chytit. Že jo? Všude jsou ty myšlenky. Ano, ano, a ano. Víš, já možná na ty knížky teďka mám trochu jiný pohled, jo, než jsem měla dřív. No, tak dřív to tak šlo, tak přicházeli, tak jsem to napsala, byla jsem z toho nadšená. A teďka třeba, tadyhle máme Syrinka. Mám první díl Syrinek na cestách. To je vlastně... Máš moc ráda, viď? To miluju, protože to je pohádka vlastně o každém z nás. O tom, jak jsme se vydali sem na zem, protože nás volali děti a my jsme chtěli pomoct. No a pochopili jsme tady, že nemůžeme pomoct, že vlastně stejně si nakonec musí pomoct každý sám, ale nicméně tou opravdovostí a tím, jaký ten Syrinek byl, tak vlastně se kolem něj všechno začalo měnit. A jednoho dne vlastně odešel zpátky domů, protože si myslel, že už jako udělal to, co potřeboval. No jo, jenže jeho kamarádka Hvězdička tady zůstala a ono se mu po ní vlastně začalo stýskat. Takže druhý díl Syrinek se vrací, který já miluju snad ještě víc. A vlastně já jsem teďka teprve pochopila, že víš, ona ta Hvězdička měla knihu snů. A to je taková kniha, kam si kreslila prostě všechny svoje sny, všechno, co si představovala, že chce jako zažít. A takhle si to tam malovala. Jo. To je prostě nádher. Já úplně to mám moc jako ráda. A ještě je vlastně krásný, že ty knížky jsou doplněný obrázkama Zdeňka Hajného. A to bylo moc hezký, když jsme si spolu o tom povídali a vybírali jsme ty obrazy. Taky si s ním někdy povídám. Bylo moc hezký. No prostě je to fascinující, protože Hvězdička si do své knihy vždycky nakreslila to, co si přeje. A ona si tam nakreslila, že si přeje setkat se zase znovu se Syrinkem. No,
takhle takový krásný obrázek tam měla, jak takhle jednou přijde tou cestičkou a on bude sedět na té ohradě a bude na ní čekat. No a tak vlastně přicházela, vždycky přijížděla domů, už byla jako velká holka, no a vždycky čekala, že on tam bude. No ale podrž se, Alžbětko, jednoho dne tam byl. Takže já si myslím, že tahle kniha vlastně z toho, co já jsem se bavila třeba se svojí jakoby zdrojovou pamětí nebo se svýma, s tím svým, se svými průvodci, tak vlastně možná, že tahle kniha vytváří takovou matrici, jak se setkat se svým, možná dneska se tomu říká hvězdným partnerem, ale jako se svou láskou nebo s tím, ke komu patříme, kdo byl třeba násilně od nás oddělen, třeba už v době Lemurie, nebo kdy tam taky se děly jako dost velké věci. I když větší pivku mám teda na Atlantidu, ale... Jo, ta byla, tam to dopadlo hůř, ta se dostala do horších situací, tak jako ta civilizace. Pamatuju si to všechno. Mm. Taky to píšu teďka v té knize, vzpomeň si. Takže já myslím, že... Takže ten návod je, přejme si, protože ano, to přání ano, jednoho dne ano, se určitě splní. Ano, určitě, 100%. Musí, protože dneska se vlastně scházejí všechny časové linie v jednu událost. A prostě nevyhnutelně se to musí nakonec stát. Takže je to o tom si to přát, představovat si to, být napojený na ten pocit, který vlastně si přejeme a vlastně trochu žít tu realitu, ale nebýt uminutý v tom, kdy se to má stát, nebo jak se to má stát, nebo musíme tam nechat volnost, aby ta bytost, ten vesmír nádherný, který je tady kolem nás, protože on ví, kdy se to všechno sejde. Ty synchronicity až do sebe zapadnou, víš? No, my nemůžeme to nějak úplně uspěchat, nebo já když se ptám třeba na to modrých, nebo nějakých, bavím se třeba s Merlinem, nebo s různýma bytostma, tak říkám, můžu pro to něco udělat? A oni mi říkají, klidně můžeš, ale budeš to jenom zdržovat. Takže... No ale někdy můžeme a dokonce tomu i pomůžeme. Jak kdy, viď? Jak kdy. Musí tak. To člověk cítit, musí v tom pořád jako ano. Být volný. A někdy se na to dokonce i čeká, že pro to něco uděláme. Jo. Pokaždý to je jiný. Takže vlastně ty návody úplně jako trochu selhávají, protože vždycky jsou intelektuální, vždycky jsou jako vlastně, když se snažíme za prvé, za druhé, za třetí. Já myslím, že vždycky je to o tom našem pocitu. A o tom setkání vlastně v tom prostoru, ano. Kde se všechny tyhle věci sejdou a v tu chvíli se to stane. A to je magie úplně našeho života. To je to nejnádhernější. Já mám ráda i tvoje dvě knížky, Jsi úžasný, jsi úžasná. Jo, to je vlastně poslední knížka, to jsou Jsi úžasný. Úžasná je taková tenčí, úžasný je trošku silnější, je trochu výpravnější, protože je pro chlapy a oni mají rádi ty obrázky, takže je tam víc jako obrázků. Ale já myslím, že to jsme tady dělali, myslím v loni, to bylo to poselství pro muže, což byla tady čtená ta zadní strana a tady to velký poselství. Já si myslím, Alžbětko, že se to děje. Viď? Že se to děje. Že to mužům že jim to dochází, že jim to jde. Já myslím, že je spousta úžasných mužů, kteří chápou, že už to není o tom jenom urvat všechny věci v hmotě a makat a makat a makat, ale že začínají přijímat tu ženskou část, právě tu představivost, tu hloubku a že se nechávají vlastně vést. Jenom samozřejmě nemají rádi většinou takový ten stav, kdy nemůžou nic kontrolovat a kdy je to vlastně takový jako všechno rozvolněný. Ale já myslím, že všichni se učíme.
A je to vlastně jedno, jestli jde o muže nebo o ženu, protože každý jsme někdy byli muž a žena, takže jsme si vyzkoušeli tak nějak trochu všechno. Takže je důležitý to prostě spojit v sobě. Tak to je. Přesně tak. Každý máme oba dva aspekty v sobě. Jo. Je to krásný. Zdeni, co bys tak navrhla nějaké moudro na letošní rok? Nebo jaké doporučení všem lidem? Když jsi říkala, že letos je rok pravdy? Já si myslím, že hlavně se ničemu nedivit. Nedělat divizny. Protože všechno může být úplně jinak. Úplně. Protože my dneska nevíme vůbec nic. Historie, koho je to historie, jak tohle vlastně všechno je, nemoce, jak to je, jak to všechno je, my nevíme. Já v současné době upřednostňuji bavení se s těmi různými bytostmi. Je třeba, já bych doporučila lidem jít do hloubky toho svého žití. Třeba mě dala jedna kamarádka obrázek Ježíše. Nebudem teďka tady řešit, jak to s ním bylo, nebylo. Ono to možná bylo, nebylo, to je jedno. Ale je to určitý symbol nějakého učení. Tady je to nějaká bytost, že jo, duchovní, která nám symbolizuje nějaké učení. Místo toho nám byla nastavená bolest, místo učení. A tak já jsem si takhle vzala ten obrázek večer před spaním a říkám, tak víš co, dáš mi nějakou zprávu. Řekneš mi, co se já teď mám naučit, co mám cítit. Já ti chci cítit. A jestli to je tak, jak se říká, tak dej mi zprávu. A tak jsem si položila ten obrázek takhle vedle sebe a usnula jsem. A probudila jsem se asi ve 4. Úplně já, možná svítalo, ale tak opravdu maličko. A ten můj pokojíček pod kroví, mám takový spaní, tak byl, to byl prostě zážitek, který já neumím ani jako vysvětlit, ale prostě všechno bylo růžový. Všechno bylo tak úplně ostrý, tak úplně hladký, jemný a já jsem viděla úplně tu energii, jak všechno kolem mě jakoby pluje, jako kdyby to bylo takový pružný nebo magma, takový úplně jako všechno to bylo takový plující, pohyblivý, všechno se hejbalo a já jsem měla úplně neskutečně nádherný pocit. Nic mě nebolelo, nic mě netížilo, nic mě jako, já nevím, jak to říct. Já jsem byla úplně, cítila jsem spojení úplně se vším. Já jsem věděla, co se děje tamhle, co se děje tamhle. Já jsem mohla začít říkat něco o nějakých lidech, kteří někde byli. Já jsem měla pocit, že jsem na ten okamžik úplně jakoby vším. A já jsem nevěděla teď, co mám dělat. Já jsem nechtěla ten okamžik ztratit. Já jsem si říkala, to je prostě, já vím, tohle jsi mi teďka ukázal prožít. To je teďka to ono. Nejvíc mě fascinoval pocit z mýho těla. Ono bylo lehký, ale zároveň jsem cítila obrovský jako schopnosti, jako kdybych byla no absolutní zdravý a úplně takovej, no prostě to bylo nádherný. Nádherný. A tak chtělo se jít ven a běhat venku a křičet a volat a prostě úplně všechno obejmout, to bylo úplně nádherný. Pak jsem tak teda seděla takhle na té posteli a říkala jsem, tak tohle jsem mi chtěl ukázat, takže já ti děkuju, to je nádherný a kéž bych si z toho zachovala alespoň kousek toho pocitu. A pak jsem usnula zase zpátky, jsem šla spát. A pamatuju si to doteď, ten pocit, dokážu si ho navodit. Ne už tak úplně dokonalej, to je pravda, ale bylo to nádherný. Takže můžeme s různými bytostmi dojít do určitého stavu našeho vlastně božství.
vesmír, éter, elementy, země, voda, to je prostě, to jsou bytosti. A oni nás vedou a ponořme se do té komunikace s nimi. Bavme se s našimi duchovními mistry. Bavme se s prostorem. Protože vždycky dostaneme ty nejúžasnější zprávy o tom, kdo vlastně jsme. A já tohle nade všechno miluju, protože kvůli těmhle okamžikům podle mě jsme tady na zemi. Já vím, že máme třeba jiný starosti, že třeba nám vadí, že naše dítě nejí zeleninu, nebo já nevím něco, jo. Ale to se taky vyřeší velmi snadno. Na to se přijde moc rychle. Je to jednoduchý. Ale čím víc sami sebe pozvedneme, čím víc toto budeme cítit a prožívat tyhle okamžiky, tak tím snadněji zvládneme i tu naši nesvobodu nebo ty naše modely, protože jsme Slovani. A Slované mají holografický vlastně jazyk, máme fascinující vnímání, jsme úžasní. A nemáme se čeho bát. Protože máme všechno v sobě. Jen se ptát. Jen si to dovolit. A nebát se, vzdát se těch starých modelů, vzdát se toho, že se bojíme, kdo budeme. Někdy mi lidi říkají, já už jsem v tom tak zamotaný, já už nevím, kdo jsem. Říkám, no vidíš, tak to je paráda. Kdo bys chtěl být? Tak se na to vykašli. Přesně. A jen tak buď. Přesně, pořád nějaký představy, kdo máme být, co máme splnit, jak to máme mít, chceme svoje štěstí, ale máme jasnou představu, jak má vypadat, ale jako to je vnitřní stav, to je prožitek, ke kterému se musíme dostat zevnitř, ne zvenku. A pokud tohle nepochopíme, no tak ty věci zvenku nám budou postupně ukazovat, že tudy to není. Takže ano. Náš svět je nádherný a hlavně v tomhle prostoru my se můžeme všichni spojit. A tam je to krásný a můžeme si pak ten svět opravdu vybudovat takový, jaký chcem. Protože z pozice této úrovně vlastně můžeme vytvořit cokoliv chcem. Takže nesnižujme svoje vědomí. Musíme na sobě pracovat, abychom ty modely pojmenovali, aby nás nenapadaly věci, že něco nezvládneme, neumíme, jsem takovej, makovej, tohle mi nejde, tamto mi nejde. Tak možná jde, možná nejde, když to budeš doopravdy chtít. Tak já to shrnu, běžme za svým snem. Ano. Za svojí vizí, kterou máme v sobě, za svojí podstatou, za tím, kdo my doopravdy jsme. Objevme to božství v sobě, ale nebojme se úplně těch obyčejných věcí, které nám překáží a které potřebujeme pojmenovat. Protože pořád je tady ten obyčejný postup. Prostě něco se mi nelíbí, něco potřebuji pochopit. Ano, je to tak. Přijmout, odpustit si to, odevzdat to. Tak to je. Ano. A jít dál. Tak. Takže běžme dál. Jo. Běžme dál. Protože tenhle čas je obrovská příležitost k tomu, abychom konečně našli ten svůj ideál, který žije v nás. Abychom se ho dotkli, abychom každý kousíček, kdy jenom trochu cítíme, že je to ono, tak jsme byli za to vděční. Protože jsme prožili ten kousek toho, kdo my doopravdy jsme. Ale i když se zlobíme a i když žijeme ty modely, tak to taky jsme. Ale každou chvíli buďme ochotni vzdát se toho, kým jsme, ve prospěch toho, kým být můžeme. No. Tak je to. Zdení, já ti moc děkuju. Myslím si, že teď máme všichni nad čím přemýšlet. A nebo taky to žít.
Na to se nacítit, to je možná lepší, když nad tím přemýšlet. A co nám můžu přát do celého nového roku? V každém případě je to krásný čas. Je. Je zbytečný se bát. A kdykoliv přijde nějaká myšlenka, tak buď najít v sobě to omezení, vyřešit, pochopit, najít důvod a dát si vizi. Mm-hmm. Takže pořád si musíme dělat vize. Umím se vyléčit, bolí mi koleno, moje koleno je zdravý. Prostě všechno, všechno, cokoliv máme rádi, cokoliv chceme, tak si představovat dopředu, jak chceme se v tom cítit, jak chceme ten prožitek. Takže vlastně jdeme pak tou cestou známou toho, co vlastně je pro nás to krásné, co si přejeme prožívat. Mm-hmm. Takže já děkuji moc za tuhle úžasnou příležitost si tady zase krásně s tebou popovídat. Moc si vážím vaší práce, kterou tady děláte, protože ve všech těch dobách, kdy lidé hledali různé informace a potěšení, tak u vás je vždycky najdou. Takže děkuji moc, děkuji i za povídání o mých knížkách, které teďka znovu tak projíždím. A možná ještě bych možná tak řekla, aby lidi pochopili, že všechno je to v tom éteru a že existuje cosi, čemu se říká duchovní bohatství všech. A abychom na sebe nebyli takový, já jsem to vymyslel, jo, to byla moje myšlenka. A kurz zázraků nám říká, že nikdy nevěř žádný svý myšlence. Takže všechno tady lítá a je na nás, na co naladíme svůj přijímač. A co budeme stahovat a s čím budeme pracovat. Takže ano. Je krásný to cítit a udržet se vědomě v té energii. Takže obklopovat se věcmi, které nám tu energii připomínají. Ať už jsou to knihy, které milujeme, které nám připomínají, nebo krystaly, nebo nějaké předměty, které máme rádi, lidi, kteří nám v tom pomáhají. Prostě držme se. Ano. No, jedeme z kopce. Ano, do kopce bych řekla, do kopce. Jo, počkej, ale když jsme zašli vtipem, řekli jsme si vtip, tak já nakonec ještě řeknu vtip. No, můžu říct vtip? Určitě. Takže ještě jeden vtip. Jak jsme si říkali, že se zlobíme trochu na tu Atlantidu, tak to je ta technokracie a tak, a teďka ty lidi chtějí všechno si ověřovat a tak. Takže tak jsem slyšela, jak se takhle sejde Bůh a světcem. Možná to znáš? Ne. A ten vědec říká tomu Bohu, víš, Bože, my už tě jako nepotřebujeme, víš. My už všechno umíme. My umíme komunikovat, my umíme na dálku, my umíme toho jedince si tady vytvořit. My prostě už umíme všechno. Takže děkujem, můžeš jít. A Bůh říká, tomu nerozumím. A vědec říká, hele, já ti to vysvětlím jednoduše, jo. Vememe si každý kus hlíny a já ti ukážu, co já s tím prostě předvedu, jo. A Bůh se tak na něj kouká a říká, fajn, ale vem si svoji vlastní hlínu. To je moc hezký. Moc děkujeme, Zdeni. Já taky. Celého a těším se na příští setkání. Mějte se moc krásně všichni. Okay.